Takže dobrý den, vítám vás u svého posledního a čtvrtého tutoriálu. Tak, dneska budeme pracovat na zámku, výsacím zámku. Nejdřív vám ukážu, jak by to mělo vypadat hotové, a pak nějaké další vysvětlení, třeba k texturám, použitým materiálům a tak dále. Tak. Tady máme mnou vytvořený výsací zámek, je to podle fyzické předlohy. Tak. A můžeme se podívat, jak to vypadá v Blenderu. Jo, jak můžete vidět, mám tady nějakou scénu. Je tady využito několika světel kvůli dobrému nastínění. Je tady nějaká scéna, nějaký plane, ke kterému jsem přidal texturu. Na to se můžeme podívat. Tak. Jo. Teď to vidíme. Ten použitý nebo vytvořený zámek, který jsem vám na začátku ukazoval, na kterém budeme dneska pracovat, jsem dal do určité scény, takže je samozřejmé, že výsací zámek se hodí na nějaké dveře a tak podobně, takže jsem vytvořil jakousi, nebo použil jakousi plechovou vstupní bránu, kde jsem mnou vytvořený zámek zmenšil a napozicoval ho na místo, na které se hodí. Jo, a dále vidíme, že jsem využil určitých materiálů jako zdí po stranách, cihlových zdí, aby nám vlastně nešlo vidět to, dá se říct, Blender Studio, aby to celkově vyniklo. Jo. Je přece jenom hezčí, když ta scéna je větší, než kdyby jsem tady přiblížil čistě jenom ty vrata. Jo. Tak. No, dále mám ve složce použité textury, jo, jako zlatou na štítek toho zámku, kde bychom si mohli přidat nějaké logo, modrou na barvu materiálu. No, pozor na tohle. Zjišťoval jsem, jak je možné, že i přesto, že mnou zvolené textury jsou v pořádku, tak po tom vyrendrování vznikne takový černý kás. Je to tím, že vlastně, aby jsme vyhladili ten objekt, využívám funkci Smooth. Problém je, že v téhle Blender verzi ještě není úplně tato funkce kompatibilní s použitím textur, tudíž to není úplně tak, jak bychom si představovali. Jo. Snad vývojáři Blenderu zapracují a časem se dočkáme toho, že i při použití této funkce bude vše tak, jak má být. Ale mě to momentálně úplně nevadí, protože ten zámek použiju do velké scenérie a tam úplně přesně není vidět, že by tam nějaký přesný takový kas byl, jo? Což se můžeme podívat. V té velké scenérii to vypadá jako obyčejný odraz nebo nastínění, jo? Tak. Takže tady máme nějaké další rendery scenérie. Můžete vidět, všude jsem si hrál jinak se světlem, tady je více shadow. Obraz, nebo spíš světlo přichází jakoby zprava. To můžete vidět podle toho stínu za zámkem. Tady i se zhora. Tak a tady je to trošku blíž. Tak a můžeme se pustit do vytváření našeho zámku.
Tak, a přenesli jsme se do vývojářského prostředí Blenderu, kde si vlastně ten náš postup můžeme rozdělit na 4 části. Tím prvním bych zvolil vytvoření téhle vrchní kovové části a další může být ta spodní část a poslední bude zahrnovat ty ostatní komponenty, které zámek obsahuje. Jo. A možná i čtvrtý, kde vlastně využijeme všech možností Blenderu, světla, textur a tak podobně k tomu, aby jsme vytvořili jakousi scenérii. Tak. A můžeme se do toho pustit. Tak, objekt odstraníme, přidáme si nový. Tak. Jo. Zase jako u všech mých ostatních tutoriálů záleží na vašich představách, jak moc chcete, aby byl předmět hranatý nebo hladký a tak podobně. Tak. Můžeme dát radius 0,3. Tak. Zvýšit vlastně počet těch částic na, dejme tomu, 24. Tak. A přeneseme se do edit modu, kde si odznačíme objekt. Dáme si Z, aby jsme viděli jednotlivé vrstvy na klávesu B. Tak, označíme si zhruba polovinu našeho obrazce. Tak. A klávesou E, Z prodloužíme náš obraz. Tudíž nám vzniknou takovéhle dlouhé části, které budeme potřebovat. Tak. No. Necháme, podíváme se na to. Zetkem vrátíme. Jo, vidíme, že už teď nám to připomíná námi požadovaný obrazec. Tak, můžeme se vrátit Zetkem a do edit modu. Tak, odznačíme a Bčkem si označíme o něco menší část, kterou odstraníme. Jo, vidíme, že to ještě pořád není ono, takže v odstraňování pokračujeme. Tak. Tak. No, tohle bude zřejmě moc, takže zhruba zkusíme, co pak nám to udá s objektem. A jo, nakonec je to vcelku přesné. Tak. A vrátíme se do object modu. Takže vidíme, jak náš objekt vypadá. Ono vesměs ani v tomto případě nám nebude vadit, že vlastně to není úplně přesný úhel toho zaoblení spodního, protože tenhle objekt bude stejně zasazený do těla toho zámku a nebude vidět. Takže
objekt si můžeme vyrotovat. Například takhle. Do nějaké roviny. Tak, výborně. Vysuneme si ho nad naši pracovní plochu. No a tím máme první část hotovou. Tak a jsme u další části našeho objektu. Tak, přidáme si kostičku. Změníme její tvar. Tak, možná i velikost. Uvidíme, tak. Takže S, Z, zúžíme. Nemusíme se bát to zúžit víc, protože ten tvar později budeme stejně upravovat. Tak. Jo. Tak, půjdeme do Edit modu, kde si označíme přední desku, dáme Ctrl R, jo, kde se můžete podívat, že nám to vytvoří takové řezy skrz náš objekt. Je zase na každém, jak moc chce mít ten objekt hranatý, aby připomínal kov, nebo naopak nechce. Buď to může vyřešit vlastně tím počtem těch řezů a tím následným vytažením toho objektu, nebo tou funkcí smooth. Jo, takže já si dám třeba 5 částí, na objekt je umístím. Tak. Jo. Vpředu si je s klávesou Ctrl a pravým tlačítkem označím. Jo. A můžete vidět objekt si natáhnu. Jo. Do takové podoby, aby to vytvořilo jakýsi štít vpředu. Jo. Je zase na každém, jak moc si ten štít vlastně vytáhne, nebo jestli ho vytáhne třeba na části, aby byl kulatý, nebo spíš do hranata. Jo. To samé je na každém, zda chce vytahovat třeba zadní část nebo nikoliv. A já si s tou zadní částí příliš hlavu nelámal, ale samozřejmě vytáhnout si zadní část můžeme. Jo. Tím se nám vytvořil takový zámkový tvar. Tak. Jo. Tak uložíme si to. A můžeme pokročit k úpravě těch textur na jednotlivých vlastně objektech, aby jsme se podívali, jak ten objekt vypadá, jestli je třeba použít ještě nějakou z funkcí, anebo nám to vyhovuje. Tak. Půjdeme do Object modu. Jo, vidíme, že ten tvar je takový trošku šišatější. Říkám, samozřejmě se to dá vyřešit funkcí smooth, ale je to na každém. Tak. Přidáme si materiál. Odraz objektů necháme stejný. Tak. Přidáme si texturu. Tak, myslím, že by to měla být takhle modrá, ano. Tak, měla. A tak jako u mých předešlých tutoriálů přidáme
Tak. A použijeme texturu. Tak. Výborně. Ještě ji použijeme u té vrchní části. Tak. Tady předpokládám, že to bude titanium. Jo. UV editing. Edit mode. Ačkem označíme u... A ještě. Pozor. Vybrat tuto texturu u... A tak. Podíváme se, v jaké pozici máme kameru. Tak. Jo, předběžně můžeme vyzkoušet. Jo. Takže vidíme to, co jsem říkal, o čem jsem mluvil, že v momentě, kdy ten smooth nepoužijeme, tak je vlastně náš objekt úplně v pořádku, co se týče textur. A můžeme si zkusit ještě pohnout světlem, že je tomu opravdu tak i u té boční části. Tak a vidíme. Jo? Tak co se mi nelíbí, je to, že ta vrchní část je moc hranatá. Tady bych tu funkci smooth opravdu využil. Tak, podíváme se. Jo, vidíte, že to vypadá o dost realističtěji. Tak. Uložíme a vrhneme se na vytváření těch jednotlivých částí komponent. Tak, vytvořili jsme si nebo přidali objekt plane, u kterého jsme změnili výšku, šířku, zase podle požadavků. Můj štítek má zhruba takový tvar. Vyrotovali na přesný úhel našeho objektu. Tak. Klávesou Ctrl+R můžeme využít opět vlastně toho po vytáhnutí nebo změnění tvaru toho objektu. Tak. Jo, myslím, že tohle je dostačující. Tak. Vrátíme se zpět a dosadíme. Tak. Jo. No později můžeme objekt ještě nějakým způsobem dorotovat. Tak. Přidáme mu texturu. Tak jde o zlatou texturu. Tak a použijeme. Jo, a potom si přidáme takové válcovité objekty, které využijeme jako, řekl bych, takové nítky. Jo, objekty si nějakým způsobem vyrotujeme. Jo, nejde o toto rotovat podle os, to určitě ne. Jo, je to sice trošku pracnější takhle rotovat podle oka, ale na druhou stranu můžeme tady úplně přesně zase navolit
kam, jak ten objekt použít. Tak, skopírujeme, vložíme a dáme na druhou stranu. Jo. Tak, těmhle objektům vložíme taky texturu. A to titanovou. Tak, podíváme se na ten výsledný render, jo, takže vidíme. Samozřejmě ten tvar toho objektu si můžeme kdykoliv jakým způsobem doladit. A to jak té vrchní části, tak i té spodní části. Jo. Tak a přidáme si poslední objekt. Který by měl být jakoby cylindr toho našeho zámku. Tak. No a do objektu vsadíme. Můžeme ho nechat kousek čouhat. Tak, doufám, že to bude na renderu vidět. Jo. Opět přidáme texturu. Tanovou. Tak. Jo. Takže vidíme, jak jsem říkal, kdyby kdokoliv vlastně měl výtku k tomu tvaru, velikosti a tak dále, může využít dalších vlastností funkcí, které jsem vlastně zmiňoval v minulých návodech i v tomto návodu. No, pokud by někdo vlastně řekl, jo, tenhle zámek je moc hranatý, v reálu to takhle není, jo, může kdykoliv ho vyhladit, kdyby někdo naopak chtěl mít ty hrany, které jsem tady udělal a změnit ten tvar toho našeho obdélníku, toho kvádru, tak může kdykoliv si provést ty řezy, těleso si vytáhnout, ty hrany si vytvořit. Jo? Tak. No a my se dostáváme k poslední části a tu bude vlastně vytváření té scenérie. No. Dostáváme se k poslední části a to je scenérie. Tak, přidáme si plane a napsáním číslic 10 zvětšíme, vytáhneme nad naši pracovní plochu. Tak, teď půjdeme do edit modu, označíme si část toho planeu a Ečkem a Zkem vytáhneme. Jo? Tak. Postavíme na obou ostatních stranách s tím, že dáme Ečko a střední tlačítko myši, aby nám to kopírovalo tvar naší podstavy. Tak.
No, a v momentální fázi je to na každém, co si tam dá za scenérii. Jak jsem říkal a ukazoval, já jsem zvolil tuto scenérii, ovšem tento zámek můžete využít na cokoliv jiného, například nějakou schránku nebo boudu od psa nebo cokoliv jiného. Opět přidáme textury, tak jako u všech ostatních objektů. Nic nám tam v tom nebrání. Zde máme vlastně světlo, které si můžeme jakkoliv nastavovat a hrát si s ním, měnit vlastně úhel, ze kterého to světlo vypouští. S tím se nám mění i vlastně stín toho objektu. Můžeme změnit jeho sílu. Jo. A tak dále. Jo. Tak. A můžeme, jak jsem říkal, si s tím světlem pohrát. Jo. Můžeme ho i nechat tak, jak je. A kameru máme nastavenou. Tak a teď se podívat na render. Jo. Vidíme, že světlo přichází z pravého horního okraje a vytváří takový stín z objektu a dookola máme vytvořený nějaký plane, nějaké scenérie. Můžeme si přidat texturu a podívat se, jak to bude vypadat s ní. Tak, texturu jsme si naším běžným způsobem přidali. Jo. A co bych podotknul, přidávání textury probíhalo všude, stejně jako všude u ostatních tutoriálů. Co bych podotknul, je potřeba snížit intenzitu odrazu na 0, protože se jedná o dřevo. Jo. Sami vidíte, že takhle dřevo vypadá málo kdy. Jo. Potom texturu pouze přidáme, podíváme se na nastavení kamery, tak a dáme render. Jo. Vidíme náš zámek, stín a dle nasvícení a vlastně ta scenérie dřeva. Tak, to by bylo všechno. Děkuji vám za pozornost a někdy naslyšenou.